Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Ale dneska tady máme od Technicsu takovýhle přehrávač CDček, je to Compact Disc Player SLPG 590. S tím, že by se teda neměl zapnout, já jsem ho připojil na žárovku, zapínám žárovku und nothing, takže jdem ho rozebrat, podíváme se, co mu klukovi chybí. Tak, já jsem tady vyndal teda tu napájecí část, vidíme tady lineární, nejspíš teda dle mýho lineární zdroj, už jen kvůli tomu, že je to audio, tak by tady asi bylo lepší, kdyby tady byl nějaký lineární zdroj. Vůbec jsem do toho ještě nehrabal měřákem, jo. Nicméně, tady vidíme trafo, čtveřice diod bude nejspíš Grécův můstek, tady bude výstupní kapacitor, tohle D2037 jsem koukal, že je nějaký tranzistor, tady to je měnič napětí, respektive nějaký, abych vám to řekl naprosto přesně, se můžeme podívat voltage regulátor, takže regulátor napětí a my si teda můžeme změřit nějaký úplně jako základní věci. Si přepnu zase na OBS, abych viděl, co vy vidíte. Takže hodíme si tam pana Měcháka. A jdem se teda v první řadě podívat na ty diody. Tady nabíjíme nějakou kapacitu, opět. A když si to otočím, 0556, 0556, 0560, 561. OK, tady máme teda výstupní kondenzátor a tady nás hlavně zajímají tady ty dva obvody, jestli není nějaký z nich ve zkratu, takže jeden máme tady, pak je tady ten regulátor, to jsem byl já o sebe zřejmě, nebo je tam zase nějaká kapacita. Takže ve zkratu nejsme. Dále teda tady ještě, teď jsem si všiml, že je tady ještě jedna dioda 0583 a ještě je tady nějaký rezistor, který se tváří teda být důležitý. 33 03, OK. To by bylo asi všechno jako z toho nejdůležitějšího. Já to teďka prostě čapnu. Vrazím to do zásuvky. Změříme si teda, jestli máme tady na výstupu, jestli máme nějaký napětí za tím usměrňovačem, jestli máme nějaký napětí za tím regulátorem a tady vidím VCC, takže teoreticky tady na tom pinu bychom měli mít taky nějaký napětí. Pokud tady bude napětí, tak si myslím, že ta napájecí část bude nejspíš v OK, jo, protože já tady prostě na těch zdrojích je většinou vidět, když tam jako něco odejde. Jo, neříkám, že vždycky, ale jako většinou je to vidět. Pak se ještě taky může stát, tady ještě nějaká zeměrka, já pak samozřejmě se v tom budu teda muset pohrabat důkladnějš, pokud jako nenajdu nějakou závadu někde jinde. Tak se v tom samozřejmě budu muset pohrabat jako důkladnějš, protože pak už to prostě bude takovýto hledáníčko. No. Ale většinou prostě na těch zdrojích, když na nich nevidím z jednou závadu, jdu dál, protože jako na těch zdrojích ty závady bývají zjevný. Já to zapojím přes žárovku a zkusíme si tady teda něco změřit. Dobrož, takže zdroj máme teda zapnutý, hodnoty vám budu říkat, jo.
v první řadě vám řeknu to, že nedoporučuji nikomu tohle dělat, pokud vyloženě nevíte, ani ne tak, co děláte, ale hlavně kam nemáte šahat, protože by vám to mohlo docela slušně nakopat, protože tady už si hrajeme jako s nebezpečným napětím. 230, OK, takže 230 nám projde přes napájení, jde nám teda na trafo a z trafa bychom si teda mohli změřit, já nevím, jak jde to vynutí, jo, úplně upřímně, nicméně to teď asi nehraje roli. Pro nás je teda důležitý, jestli budeme mít něco na tom kondenzátoru tady a tady vidíme, že máme 11,25 V. OK, takže 11,25, teďka tady máme ground a vstupní napětí, kterých je nějakých 8,5 V, výstupní napětí přesně 5 V. Takže to by mělo být v OK. Teďka teda ground, kde já si můžu chytit nějaký ground. Můžu se chytit na ground třeba tady. Bude tady něco? Ne. Výborně, takže já se chytím na ground tady. A tady by teda měl být ten VCC pin. 14,36 V. Tady nemáme. Tady máme 12,66. Tady máme 1,5 V. Tím pádem si myslím, že ten napájecí zdroj je prostě v pořádku, protože aspoň něco sem jde. OK? Takže jdeme se podívat teda dál, proč se to nezapne. Jako další mě teda napadá zapínací tlačítko, jo. I když ona by se měla rozsvítit už i ta dioda, ale to ještě neznamená, že ta dioda musí být jako 100% v pořádku, no. Takže vždycky je lepší ověřit si přímo to tlačítko. A jak můžeme slyšet, jakmile zmáčknu tlačítko, tak to tlačítko sepne. Tudíž tlačítko považujeme za v pořádku. No, začal jsem to rozebírat, vyndal jsem z toho teda ten přední panel, ošrouboval jsem si tady šroubky a já nevím, jestli jste si toho už všimli, ale při vyndávání té desky. Ale to jsem fakt neudělal já, jo, přísahám bohu. Já jsem si toho teďka akorát všiml právě tím, jak se to snažím vyndat. Tady je vidět, že ta deska je prostě přepůlená. Jo. Což je dost teda jako mrzutý. Protože je tady jako milion malých cest. Přísahám bohu, že jsem to fakt jako neulomil já, jo. Já jsem si toho teďka právě všiml. Nevím, jestli se v tom hrabal někdo přede mnou, to teda nedokážu říct, ale jako v každém případě je mi teda celkem jasný, proč to jako nefunguje, jo. Ale tyva, já jako s tím asi neumím úplně nic udělat, to je tak jako malinkatý, že já se obávám, že já s tím nebudu schopný jako nic udělat, ty brďo. Já ještě zavolám teda majiteli, nebo napíšu, jestli se v tom hrabal přede mnou někdo, ale já nevím, jo, jestli se může stát prostě, že je to moc utažený a ta deska takhle rupne. Fakt jako netuším, ale přísahám bohu, že jsem to fakt jako nezlomil já, jo. Takže uvidíme, co se s tím dá dělat, no, jako. Ale tohle asi jako úplně nedokážu, tyjo, to je prostě jako, jo, to je tak hrozně malinký, že to ani nedokážu pořádně ukázat na kameře, jo, natož to jako propájet. No, takže jako ta deska vypadá asi následujícně. Já jsem tady teda zkoušel, jestli se mi podaří to nějakým způsobem jako spájet jenom cínem a úplně to nevidím, no. Hele, zkusíme si ty kontakty očistit, zkusíme to přelejt, přemostit to cínem, buď se to povede, nebo se to prostě nepovede.
jak jste mohli vidět, tak to úplně nikam jako nevede, protože ono se to na tom mikroskopu jako zdá, jakože ono se to na tom mikroskopu zdá, jakože, momentík, já vám tady přisvítím, jakože tady ta spára je jako kilometr, jo, ale tady to je tak jako 10 milimetrů. Mezi těma cestama je tak 0,5 milimetru místa a ty spáry jsou ještě užší, takže i když se mi jedno povede napájet, tak pak tím, jak pájem druhý, tak to prostě odpájím, jo, ale takhle to asi úplně jako nepůjde. Takže jsem teďka zkoušel jednu věc. A to je to, že každá z těch cest, kromě teda jedný, vede vždycky na nějaký takovýhle pájený velký místo. Já dám na stranu ten mikroskop. Takže já to prostě neříkám, že je to ideální, ale já to vezmu prostě z bodu A do bodu B. Jo, z bodu A do bodu B vždycky si to propísknu, napřipájím, propísknu si druhou stranu, připájím to prostě na druhou stranu. To je dle mýho jediný způsob, jak tohle půjde opravit, protože jako na to, abych tady pájel tu desku v tom místě, kde to je zlomený, tak jako na to prostě nemám patrony. Jo, jako nejradši bych to zahodil, ale jako začíná mě to zajímat, protože to se mnou bojuje a já rád vyhrávám. Takže výsledek je asi následující. Nebudu to úplně dovostřovat, jsem líný. Ale hele, neříkám, že je to krásný, ale teoreticky by to mělo fungovat. Ještě se podíváme, přepneme se na mikroskop a podíváme se, protože si myslím, že jsem tady dost ublížil těm cestám. To tam sice asi není slyšet, ale čím méně ruchu, tím lépe. A podíváme se. Takyž hlavně nechcem, aby se nám ty cesty někde zkratly do sebe, že jo, aby to dělalo blbosti. Takže tak třeba tak. A tady ty, ono takyž jak se mi tady opíchával, tak jsou opíchaný. Hele, a můžeme si rovnou teda vyzkoušet, já už mám pochopitelně všechno vyzkoušený, jo. Ale podíváme se teda, jestli jsme byli úspěšní. Takže tady pískáme. Jo, takže tady bychom měli být to v OK. Já s těma cestama nebudu nic dělat, prostě to nechám tak, jak to je. Já jsem jenom nechtěl, aby se někde potkali do sebe, což by se stát nemělo. Dobrý, já to jdu nastrojit a uvidíme, jestli to vybouchne nebo to začne fungovat. OK, takže jdeme to vyzkoušet. Ty můžeš sledovat tady dole v detailu, jestli se to teda zapne nebo nezapne. Zapínám to přes žárovku. Teď se mi něco zatvářilo, že se odpojilo. Hele, všechny kamery fungují, takže by se měly být v OK. A já tedy zapínám. A hej! Takže jsme zvítězili. Teď už jde jenom o to, jestli to bude taky hrát. To, že to svítí, to úplně jako... Je to změna k lepšímu, ale uvidíme, jestli to bude taky hrát. Nicméně posunuli jsme se zase dál, takže já to nastrojím do toho caseu a zkusíme si něco pustit. Mám to teda poskládaný, zapojený tady už na tvrdou fázi, byť to teda jde do žárovky, ale je to přeplý na tvrdou fázi. A vy tady opět, kde? Tady v detailu, můžete sledovat, jak se ta věž chová, jo? Takže zapínám. CDčko se nám roztočilo, hele, displej normálně najel a já vás asi přepnu jenom na ten detail, ať to vidíte. A ta věž vypadá, že normálně hraje. Když dám, já nevím, pauzu, stopku, dáme si zase play,
Tady dáme posouvání songu tam a zpátky, pak to tady odklepu od 9 do 1. Pak je tady nějaký random mod, to je jakože přehrávání v náhodném pořadí, time mod. Jo, to nám mění náhled toho času, kolik nám zbývá. Ale autocue, abych řekl pravdu, nevím vůbec, co je peak search, netuším. To je nějaký typelet, ale to asi bude, když je to možná spojený ještě jako s nějakým kazetovým přehrávačem. Tady je teda hlasitost. Je program, ten funguje. Clear, to bude nějaký vyčištění, znovu vyvolání něčeho a repeat je na opakování songu. Ale takže to vypadá, že to funguje. Já vás ještě takhle povotočím. A podíváme se, ale CDčko vyjede taky, takže po elektrické stránce by neměl být problém s jakoukoliv funkcí. Blbý je, když se podíváme, tak tady je výstup na velkýho jacka. A nebo vzadu je teda ještě myslím, že to je komponentní výstup na cinče. Ale nemám tady ani jedno, takže já jdu ještě splašit přechodku z velkýho jacka na malýho a zkusíme si ještě teda, jestli to hraje vůbec. Ale nemám tady prostě tu přechodku, no, protože to je jako, tím jak já jako toho prostě opravuju milion, tak to bych tady musel mít všechno. Nicméně máme tady trošku řešení jako švihadla, socka, tepláky, ale měli bychom hrát. Ha? Já to radši vypnu kvůli právům, ať mě YouTube nezablokuje. Nicméně oba dva ty kanály fungujou, jo. Takže předpokládám, mám to teda vytažený z toho komponentu, takže předpokládám, že teda nemají důvod jako nehrát ty sluchátka. Já nevím, jestli se mi tam povede nějakým způsobem jako... Hele. Jo, hrajem. Tak jsme na to vyzkoušení, si myslím, že to stačí, než tady jako schánit nějakou přechodku, víš co, můžu flákat jako na to. No a máme hotovo. Mám samozřejmě radost, že jsem to dal dohromady, že jsem se nezlakol. A doufám, že týpek bude mít taky radost, protože to je od jednoho z vás. Vím, že jsme si to ukazovali i na tom streamu, že mi to přišlo od jednoho z vás. Ještě k tomu patří ten noťas, na ten se podíváme v nějakém z dalších videí. A pro tohle video je to všechno. Jestli se vám video líbilo, sdílejte, lajkujte, komentujte, opravujte mě. Klidně mi napište, jak byste to udělali vy. Já vím, že ideální by bylo si s kým pohrát a spojit to jakoby jenom v tom jakoby, kde to bylo rozcuknutý. Jenže já mám i dost strach o to, že kdybych to spojil jenom v tom, i kdyby se mi to povedlo překlemovat těma drátkama, tak to bude mnohem křehčí, než je to tak, jak jsem to udělal a myslím si, že by se to mohlo začat znova vyklepat. Takhle prostě vím, že to jako přežije s mnohem větší pravděpodobností, než kdybych to spojil jenom v tom malinkatém spoji, protože ty cestičky byly fakt jako pár desetinek milimetrů, jako takže asi tak. Hele, mějte se fajnově a uvidíme se u dalšího videa. Čau.